nemohu to udržet palicí. A tak už ne. Tak už ho nevemu. Au, tady je další cesta dolů, někde, vidím na mapě. Ale moment, tady se nemůžu dostat. Tak musím z druhé strany. Ježišmarja. Jo, začínám se ztrácet. Tady je opravdu hodně. Jo, dej si čočku. Dej si vokurku. Sproxy, juniore, bojuj. Pomož mi trochu. Kdybys to měl tankovat. Paráda. Paráda, se mi z toho nevypadlo skoro nic, ale goldy. Ty mi jsou taky celkem k ničemu, protože když se dostanu do města, tak to určitě skončí. Ale dost tlachání, protože tady se zase urputně bojuje. Kde je můj malý milášek? Tady fajtí, uf, jsem se lek, že se někde zapomněl nahoře. Ocean a stairs down. Já se bojím tam jít. Já se tam normálně bojím jít. Tady jít nemůžu, tak co mi zbývá jinýho, no. Tak, jde se na věc. Jde se na věc. Jdem na to. Podíváme se tady dole, co nám tu vývojáři přichystali. Přichystali nám tuto, co nahoře. Aspoň tady na začátku. Zase jsem vzal nějakou absolutní blbost. Tak, pryč s tím. Já ty urny už rozbíjet nebudu, přísám, už ne. Už mě to akorát štve. A goldy. Jo, teď mi pěkně odhodil, že jsem nezasáhl tou mojí super palicí. Teď se dějím, jak můžu ho fláknout tou palicí, když mám stáhnout. To by měla spíš ta hůl zčervenat a nějak se třeba zvětšit a potom ho majznout po palici, nebo nevím. Ale všichni jste mrtví. Moc to neubírá, tomu tohle ubírá víc. Dobrý poznatek, to si píšu pro příště. Tak a tady General Grell. Začínám se opravdu bát, že tam bude už nějaký finální boss, se kterým třeba už dohrajeme tohle demo. Level up, jsem level 11, paráda. Vylepšíme si zase schopnosti, než půjdeme do té super místnosti. Doufám, že tam na mě bude čekat něco jako Skeleton King v Diablu, ale radši bych ještě něco víc epičtějšího. Uvidíme, necháme se překvapit, pozbíráme goldy, protože jsme farmáři. Sprung Senior tady fajtí, všechny zabíjí. Já tady zničím tohle, zabiju tohle. Nebo nezabiju, nějak se mu nechce umírat. No proto, už jsem se lek. Tak a vrhneme se sem, nejdřív se ještě připravíme. Vylepšíme si magic damage, všechno nasypeme do magic damage. A tady si vylepšíme, kolik máme pointů? Dva, jenom dva pointy. Tak si vylepšíme náš tenhle, ten už nemůžu, level 2. A vylepšíme si tohle. Tak. Jsem z toho úplně napjatej. Ještě se podívám, jestli tu nemám nějaký lepší věci, který jsem náhodou pozbíral. Tohle třeba dáme Petovi. To by se mu mohlo hodit. Tak, máme vylepšenou Peta. Teď vylepšíme u sebe. Palici nechceme. 6 mana, to mám lepší. 33 životů a 3 mana. Mám lepší, tedy to si vemu na sebe. Paráda. Štít. Nemůžu mít, že mám dvouruční hůl. Skvělý. A tyhle cetky. Expy nepotřebuju. Když už jsem zřejmě někde na konci. A tohle to si taky nevemu, takže
goly. A let's do this. Jsem zvědavej, co tam na ně bude čekat. Jestli jsem se připravoval zbytečně, tak teda... Je tu hodně mrtvých lidí, což nikdy neznačí nic příjemného pro mě. Takže tady je zřejmě portál. Tady nic není, a co je to? Oh, the fuck! To bych asi bych s ním neměl chodit fightit na blízko. Začínám se o sebe trochu bát. Hodně mi nakládá. A ještě ty mobky tady. Jo, tak tohle je ještě víc epičtější než Skeleton Diablo. Skeleton King. Oh. Jaj, už dostávám. Teď dostane čočku, pojď. Jaj. Rozhodně ho nechci tankovat napřímo. Takže teda neměl bych. Musím uznat, že docela dává, ale já dávám ještě víc. Myslím si, že jestli ten spell vůbec něco ubírá, jestli jo, tak to tam nepíše. Tady jsem na hodně špatném místě. Pojď mi, jaj. Tak, a pojď. Ještě ty. A, už si tě v klidu solnu. Asi ho z nostalgie dodělám tímhle dělem. Že bych si ho možná radši měl trochu nadělat. A je po něm. Paráda. Máme všechno. Skvěle. Líp už to ani dopadnout nemohlo. Tak co jsme dostali? Tohle si identifikujeme. To vůbec není pro mě, ale to nevadí. Máme tu novou hůl. Ale my nechceme ice damage. Ale ono je to jedno, protože poison damage taky nechceme, že jo. Takže máme novou hůl, která vypadá fakt epicky. Máme nový ještě spousty jiných věcí, který dořešíme potom, jestli tohle demo ještě bude pokračovat. Teď se nějak dostaneme tamhle dolů za tím borcem. Aspoň teda doufám. Ale jak? Jo, tady je. Tohle jsem si vůbec nevšiml. Boss chest. Ještě dostanu... Tak to si nechám líbit. Guardian of Water, to je pěkný Yoda. Takový Pokémon nějaký. Tak, co nám řekneš pěkný? Quest complete. Yes, všechno verem. S tebou promluvím asi to. Aha, tak ne. Tyjo, tak to byl pořádný bosík, docela i zdlouhavej. Takže jsme zpátky ve městě. Odezdáme všechny questy. 14% cast speed, to se hodí. Fire damage, paráda, to je přesně to, co potřebuju. Ale nemám místo. Vyhodím blbost a vemu si secret stuff. Je, level 21. To nevadí. Kam mám jít? Vůbec nevím, kam mám jít. Dobrá, tak se koukneme do quest logu. Jestli máme jít zase sem, nebo odkud jsem to přišel. Takže za prvý, prodám všechno. Jo, tady někde vzadu. Takže nejdřív prodám úplně všechno, co mám. Všechny blbosti, co mám. Ale to jsem nechtěl. Jo, shift click, tohle si vemu na sebe. Shift click. A jdeme, prodáváme. Z nostalgie jsem ho sfinišoval. Ne, počkat! To je ta super stafa, to si beru na sebe. Jo. Boty, ramena, všechno půjde pryč, všechno půjde někam.
Nic tu nechci, chci tu mít prázdno, ale tohle bych si... Tohle si nechám. Tohle... Prodám... Prodáme, počkat, ty boty jsou nějaký dobrý? Ne, nejsou. Ne, já jsem nechtěl odkoupit zpátky. Nesmím na to koukat, prodám úplně všechno. Krom tohohle. A... Tak, jenom... Dojdem sem, uvidíme, jestli nás... Thank you for playing! A paráda, Sprongs Junior loves you, takže... Dohráli jsme tohle demo celkem na 4 díly, ten díl má asi nějakých, nevím, půl hodiny možná, 25 minut. Dostali jsme tady posledního bose, a tak já se s vámi loučím, doufám, že jste si tohle... Jakoby, tenhle jakoby let's play z Torchlightu 2 užili a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.